Většina z lázeňských hostů má určitě v plánu přivést ze svého ozdravného pobytu ve Františkových Lázních dárek nebo drobnou pozornost pro své nejbližší. O to víc v tomto předvánočním čase. Z těch tradičních dárků je to většinou například balíček lázeňských oplatek, lahvinka likéru doktora Adlera nebo lázeňský pohárek. Jedinečnou možnost vyrobit si vlastní originální dárek měli hosté v kavárně Tři lilie, kde pro ně byla připravena adventní výtvarná dílna. Na zájemce čekaly různé umělecké techniky a v nádherném prostředí kavárny si mohli vyrobit třeba drátkovaného andílka nebo zvonek. Se správným postupem jim vstřícně radily asistentky, které je naučily především základy techniky drátkování. Kdo své dílo nestihl dokončit, mohl si drátek odmotat a pokračovat na svém hotelovém pokoji. Tak se dělá.